Dobrý den, mé jméno je Michal Barbořík, jsem vedoucím oddělení preventivních programů dobrovolnické služby a lidských práv v rámci odboru bezpečnostní politiky a prevence kriminality tady na ministerstvu vnitra. To téma, jak zde bylo naznačeno, zní na první pohled trochu futuristicky, jako sci-fi, jako něco nereálného, nicméně dokážeme si na základě těch dalších slajdů, že se jedná o něco, co ve světě už běžně funguje nebo začíná fungovat a je to něco, čím se i my můžeme inspirovat. My jsme se toto téma rozhodli řešit pomocí projektu, který běžel od června 2014 teď do října 2015, takže jsme těsně po konci toho našeho projektu, který měl celý název Mapy budoucnosti, moderní nástroj ke zvýšení efektivity a kvality výkonu veřejné správy v oblasti prevence kriminality, založený na analýze a predikci kriminality. Byl podporovaný z Evropského sociálního fondu, z operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost a ze státního rozpočtu. Když jsme začali plánovat ten projekt, a to bylo už někdy v roce 2013, tak jsme vycházeli ze situace, která sice je 2-3 roky stará, nicméně řada z těch premis platí dodnes. V rámci kriminality nám převažuje kriminalita drobná, přestupky, nejčastěji je to ta kriminalita majetková, narušování veřejného pořádku. Je to kriminalita, která je dnes řešena, nebo když pominu některé pilotní projekty a rozvoj, tak stále platí, že je řešena převážně těmi zažitými metodami policejní práce, které nestačí reagovat dostatečně rychle, v dostatečné kvalitě a přesnosti. Máme stav, kdy pořád ještě policie je v podstavech, policisté na ulicích buď nejsou vůbec, nebo často jsou na místech, kde, respektive nejsou na těch místech, kde by měly být. Policejní složky, ať už se jedná o policii státní, tak i městskou, neumí dostatečně efektivně využívat dostupná data ani další zdroje, jako jsou zdroje lidské, materiální, finanční a další. Převážně se spoléhají v rámci té pořádkové činnosti hlídkové služby na místní znalost, na vlastní zkušenosti, které jsou platné v situaci, kdy policista zná dokonale ten svůj terén, hlídkuje tam řadu let, zná spoustu lidí a to množství těch událostí a informací je takové, že je to schopný ještě člověk pobrat. Dneska jsme však v situaci, kdy jednak množství informací už je tak ohromující, že s ním člověk má problém, a navíc v rámci policie, zejména na těch základních útvarech, je velká fluktuace, takže jakmile už někdo získá ty zkušenosti, informace, zase se v hierarchii posouvá dál, přijdou noví lidé, nefunguje tam úplně přenášení těch zkušeností, takže jsou to věci, na které už nelze úplně spoléhat. To vlastně platí i v rovině analýz. Jaké je teda řešení? Ve světě přistoupili k tomu, že za situace, kdy jsou omezené nebo stále se omezující zdroje na policejní činnost, na množství policistů, celkově prostředky na policejní činnost, se přistupuje k využívání moderních přístupů a nástrojů, včetně oblasti právě mapování, analýz a predikce kriminality s cílem učinit tu práci policejních a bezpečnostních složek efektivnější, cílenější, tím pádem i levnější. A to nejen na poli zajišťování bezpečnosti veřejného pořádku, ale i s využitím v oblasti prevence kriminality. Tím naším projektem jsme se snažili ověřit, jestli to, co známe z těch dokumentů nebo spotů různých soukromých firem,
kdy vlastně to začíná tím, že na začátku směny přijdou policisté do práce a teď jim ten jejich vedoucí rozdá papíry, kde přesně mají ty čtverečky, v kolik hodin mají kde hlídkovat, a za chvíli je v tom pořadu střih a už tam policisté dopadají pachatelé, ať už se jedná o drogovou trestnou činnost nebo překazí krádež auta a podobně. Jestli převážně tyhle ukázky známe ze západního pobřeží Spojených států, tedy Los Angeles a okolí, tak jsme chtěli ověřit, jestli to, co v těch dokumentech nebo prezentacích, reklamách soukromých firm vidíme, jestli to je jenom hollywoodská pohádka, trhák, sci-fi, nebo jestli je to reálná věc, která má reálné výsledky. Ten projekt tedy se snažil tu situaci velmi podrobně zmapovat, získat ověřené informace nejenom z televize, ale na základě vlastních cest, zkoumání odborníků na tu problematiku, aby zjistili co nejvíce o těch postupech a nástrojích, které fungují převážně v zahraničí, ale třeba i s některými počátečními pokusy v České republice. Dalším cílem bylo seznámit cílovou skupinu projektu, kterou je Policie České republiky, ale i města, městské policie, případně Ministerstvo vnitra, právě s těmito poznatky, zkušenostmi, co nejvíce s nimi ty poznatky diskutovat, zjistit jejich názory a na základě toho potom vytvořit doporučení, jak uvedené postupy, nástroje co nejefektivněji implementovat právě v prostředí bezpečnostních složek v České republice. Tím si klademe za cíl zahájit procesy, které by mohly v konečném důsledku znamenat snižování kriminality, zvýšení pocitu bezpečí, zvýšení objasněnosti, ale i levnější, cílenější, efektivnější činnost policie České republiky a dalších bezpečnostních složek. Jenom stručně výstupy projektu. V prosinci 2014 jsme měli první workshop pro zástupce cílových skupin. Tam především proběhl takový úvod k problematice, trochu teorie, první příklady ze zahraničí, ale spíš obecně ještě, jak ty nástroje fungují, na jakých principech. Druhý workshop byl už v červnu 2015, tedy ke konci projektu, kde už jsme měli projeté ty země, ty zájmové země. Měli jsme k tomu konkrétní informace, takže jsme zase zástupce cílových skupin, ale třeba i odborníky z akademické sféry, z neziskového sektoru a další, jsme seznamovali s těmi poznatky ze zahraničí a v rámci workshopu jsme měli vlastně celý jeden den vyhrazený k diskuzi nad tím, co předchozí den bylo představeno a na pohledy těch odborníků a praktiků. Z obou workshopů vznikl sborník příspěvků, jsou natočená také videa, máme k dispozici prezentace, všechno je k dispozici na webu www.prevencekriminality.cz ve složce mapy budoucnosti, která je mimochodem otevřená i tam na tom počítači vzadu, který teď zrovna spí. Poslední a hlavní závěr toho projektu je mezinárodní srovnávací studie, která shrnuje všechny ty sebrané informace, za jakých podmínek, s jakými náklady, jakými přínosy ty nástroje a postupy v zahraničí, ale i ty prvotní zkušenosti u nás jsou uplatňovány. Také se zabývá problematikou zveřejňování dat, map kriminality, tam, kde k tomu dochází. Ta studie vyšla v srpnu 2015 a je to ta tlustá knížka, která je k nahlédnutí, k dispozici, taky vedle toho počítače, ale na tom webu Prevence kriminality je k dispozici celá. Teď dva slajdy bych chtěl trochu věnovat teorii, která ale je důležitá pro pochopení té problematiky. V současné době jsou v policejní činnosti ve světě celkově uplatňovány tři hlavní přístupy k policejní práci. Je to intelligence-led policing, problem-oriented policing a evidence-based policing, kdy ta intelligence-led policing je vlastně policejní činnost založená na práci s informacemi, na jejich analýzách,
a tak dále, v podstatě podobně jako zpravodajská činnost. Problem-oriented policing je vlastně policejní činnost zaměřená na problém. Analýza skutečného stavu, zjištění problému a hledání možností cest, jak problém vyřešit. Evidence-based policing, kde evidence není ve smyslu důkaz v trestním řízení, ale jako nějaká ověřená skutečnost, empirické poznatky, kdy ta policejní činnost je realizována vlastně na základě něčeho, co už se v praxi ověřilo, že ve skutečnosti funguje. Součástí nebo prakticky jádrem každé té policejní činnosti, každého toho přístupu je právě analýza. Analýza obsahuje celou řadu systematických postupů, které nám identifikují, interpretují vzorce a zároveň vztahy mezi daty o kriminalitě, ale nejen o ní, ale i o řadě dalších informačních zdrojích, které jsou relevantní právě pro zjišťování příčin a řešení kriminality. V podstatě by se dalo shrnout, že účelem analýzy je poskytovat správné informace správným lidem, a to ve správnou chvíli. Bez analýz není možné nejen vytvářet, ale ani kriticky vyhodnocovat data, porozumět problematice, či se adekvátně rozhodovat. Tyhle teze, premisy jsou vlastně velmi, velmi prosazované, zejména ve Spojených státech amerických, ve Velké Británii, ale myslím si, že i v rámci české policie se role analýz začíná čím dál víc prosazovat a vedení si začíná čím dál víc uvědomovat, že to není jenom nějaká teorie, ale že je to opravdu fakt a že analýzy nejsou součástí jenom úzké skupiny analytiků, kteří jsou zavření někde u počítačů, ale že to začíná od toho vedení uvědomovat si potřebnost analýz, možnost jejich využití a pak jsou ty analytici, kteří ty výsledky dodají. Pokud jde o samotnou predikci kriminality, kdy predikce je jeden z druhů, třeba už sofistikovanějších, náročnějších té analýzy, tak jejím účelem je napovědět, nikdy nám neřekne na 100%, že se něco stane, kdy a kde, ale s určitou mírou pravděpodobnosti nám může napovědět právě kdy, kde se kriminalita v budoucnu objeví a na základě toho nám umožní efektivněji plánovat budoucí činnosti. A to nejen s pohledem na to dopadnout pachatele při páchání konkrétní trestné činnosti, ale úspěchem je i té kriminalitě předejít. Jak tady už zmiňoval pan plukovník Hořínek, byť to tady třeba bylo reflektováno trochu s úsměvem, ale opravdu, když ten policista je na tom správném místě a nic se tam nestane, je to velký úspěch, jenom ho třeba neumí docenit ten policista v tu danou chvíli, může mu připadat, že byl někde zcela zbytečně, protože se tam nic nestalo, nicméně, když je to založené na základě těch predikcí, analýz, a mělo se tam něco stát, tak je stoprocentní, že v nějakém delším horizontu, třeba týdnů, měsíců, roku, si toho nejenom ta policie, ale i veřejnost všimne a tenhle přístup ocení. V predikci můžeme rozlišovat tři druhy, což je důležité si uvědomit, že to není jenom o tom, že vám počítač automaticky vyjede ráno, tady pošli za 2 hodiny, za 4 hodiny hlídku a druhý den zase vyjedou nové vzorce o tom, jak se chovat ten který den. Nejsou to jenom ty aktuální predikce, které často připomínají bez bližší znalosti té problematiky opravdu to sci-fi, to věštění z křišťálové koule. Nicméně o predikcích je potřeba uvažovat trochu v širším měřítku. Tyhle poznatky vychází ze slov nebo z poznatků, které nám zprostředkoval profesor Spencer Chaney z University College London, jeden z předních světových odborníků právě v oblasti analýzy kriminality pomocí nástrojů GIS. Ty predikce teda mají 3 roviny, tu, kterou jsem tady zmiňoval, ty bezprostřední, o tom opravdu, jaká kriminalita se stane v nejbližších hodinách, ten který den,
Každý ten druh predikce má své specifické metody, pracuje se specifickými daty a je využíván svým konkrétním specifickým způsobem. Ty bezprostřední převážně pracují pouze s daty o kriminalitě a v časovém horizontu s daty z nejbližších dnů. Používají metody z pohledu kriminologie, metody opakované viktimizace, ať už z pohledu viktimizace určitých míst nebo osob, nebo modelování rizikosti terénu. A jejich využití je především pro to plánování hlídek v nejbližší směně. Druhá metoda predikcí, pro představu je to založeno na tom principu, který tady ukazoval pan plukovník Fejfar, jak jsou používány v Kolíně. To jsou metody blízké predikce, které pracují už s daty v řádu týdnů, měsíců nebo i třeba několika málo let a znázorní nám už ne přesně, kde se stane kriminalita v nejbližších hodinách, ale v jakých místech se v tom sledovaném období kriminalita střednědobě, dlouhodobě koncentruje. To jsou potom ty hotspot analýzy. Pracuje se zase převážně s daty o kriminalitě, ale je možné už doplňovat efektivně i další zdroje dat, zájmové body, které ovlivňují kriminalitu a podobně, a jsou využívány k dlouhodobějšímu rozmisťování sil a také už k plánování konkrétních preventivních opatření, protože nám už něco také říkají o příčinách té kriminality. Poslední jsou dlouhodobé predikce. To je něco, se kterým ať už na úrovni státní správy nebo samosprávy běžně pracujeme, a to je tvorba různých strategií, koncepcí střednědobých, dlouhodobých, kdy pracujeme nejenom s daty o té kriminalitě, ale i z řady souvisejících dat z oblasti sociodemografických a dalších, které mají vliv na tu kriminalitu, a sledujeme dlouhodobé údaje, dlouhodobé trendy a na základě toho se snažíme plánovat opatření a koncepce dlouhodobě nebo aspoň střednědobě dopředu. Závěr tedy, predikce neslouží pouze k tomu okamžitému operativní reakce policie, ale i pro střednědobé plánování programů, projektů a opatření prevence kriminality a také pro tvorbu strategií. Teď bych vám rád ukázal několik ukázek z implementací z těch zemí, které byly v rámci projektu navštíveny a kde se podrobně ta práce s analýzami a predikcemi kriminality sledovala. Napřed jsou to ukázky z Velké Británie, kde jsme měli možnost se účastnit i osobně. První ukázka je pilotní projekt v rámci metropolitní policie Londýn, kde k tomu přistoupili tak, že poptali různé nástroje predikční, které ve světě jsou nabízeny soukromými firmami. Asi z 12 nabídek vybrali 3. Tuším, že to jsou nástroje od firm HunchLab, Predpol, Palantir, a v současné chvíli je zkoušejí v praxi, pilotují, jakou budou mít úspěšnost, jak budou uživatelsky přívětivé. Na konci projektu ty jednotlivé nástroje vyhodnotí a vyberou si cestu, jak postupovat dál. Zároveň vedle toho a vedle těchto sofistikovaných nástrojů, které už pracují s větším množstvím informací a snaží se kolikrát třeba do těch algoritmů doplňovat i data o počasí, o nějakých událostech, které se v tom místě dějí a podobně, tak londýnská metropolitní policie zkouší i jednodušší modely, spíš založené právě na těch hotspot analýzách, což si zkouší vlastně svými vlastními silami, a chtěla by potom i porovnat, vyhodnotit úspěšnost těchto softwarových, sice komplexnějších, ale zároveň i dražších řešení s těmi jednoduššími, který je třeba schopná si nějakým způsobem realizovat i sama nebo s nějakou drobnou pomocí. Dále jsme měli možnost navštívit hrabství Kent, hlavní město toho hrabství Maidstone, kde sídlí policie.
tak ta používá systém Predpol, převzatý z těch Spojených států amerických, a tam dochází k tomu, že ta policie v Kentu předává svá data o kriminalitě do Spojených států amerických, v podstatě pomalu ani nezná vzorce, co se s těmi daty potom děje, ale ten přenos je takový automatizovaný a zároveň automatizovaně dostává zpátky ty informace, jak má nasazovat hlídky, nebo kde jsou ty rizikové oblasti, kde se očekává trestná činnost nejbližší den. Další ukázka je využití prediktivních analýz ve městě Manchester. Tam přistupují jiným způsobem, tam víc než na těch automatizovaných softwarech. Je ta práce založená na kriminologických teoriích a prací analytiků s těmi daty. Ty ukázky zde jsou také pro ty bezprostřední predikce, kde jsou vytipované rizikové lokality, stane se událost, například vloupání do domu. Na základě těch kriminologických teorií a poznatků se identifikují, ale samozřejmě i se zapojením matematických algoritmů, se vytipují konkrétní rizikové lokality, což může být znázorněno buď tím obrázkem vlevo nebo i vpravo, což jsou konkrétní domy v určité ulici. A ta policie potom nejenom, že v dané oblasti po určitou dobu, kdy je vysoká pravděpodobnost opakování té trestné činnosti, hlídkuje, ale také dělá preventivní opatření. A ta se skládají například z toho, že ty domy, kterým hrozí riziko, tak osobně policisté navštíví jejich majitele, seznámí je, došlo tady k loupeži, je tady takové a takové nebezpečí, doporučujeme vám přijmout taková opatření. Další z možných reakcí preventivních je už třeba například doporučení toho konkrétního opatření, kdy z těch fotek poznáme, že před tím jedním domem bylo neúplně vhodné prostředí, nepřehledné, pachatel se tam může schovat za vysokými keři a podobně, bylo doporučeno vlastně upravit tak, aby i to prostředí před tím domem bylo přehledné a méně rizikové z pohledu napadení pachatelem. Poslední ukázka z Anglie je hrabství Cambridge. Byť je to tam realizováno s Univerzitou Cambridge, tak ten přístup je tam trochu jednodušší. V podstatě jde o sledování na základě dat o kriminalitě z jednoho předcházejícího roku, vytipování těch rizikových oblastí, posílání hlídek a sledování dopadů, jakým způsobem tento princip přispěl ke snižování kriminality. Není tam ani moc reagováno na to, že by třeba zkoumali různá roční období nebo jak to je ve dne, v noci. Je to opravdu takový jednodušší pilot. Zajímavostí Velké Británie je přístup ke zveřejňování dat. Na webových stránkách www.police.uk je možné, tady mám chybu v angličtině, to je jedno, tak je možné sledovat kriminalitu za určité období prakticky na jakémkoliv místě ve Velké Británii, které vás zajímá, a to do poměrně velké podrobnosti až konkrétních ulic nebo nějakých větších rozlehlejších areálů nebo bloků, kde tou mapou můžete zoomovat od oblasti, že vám to ukáže třeba hrabství, okres, město, ale až po tu nejnižší úroveň na tu ulici. Je tam velmi striktně dbána ochrana osobních údajů, takže to konkrétně ani na tom nejpodrobnějším zoomu to konkrétní umístění toho kolečka s tím číslem, s tou informací o tom konkrétním trestném činu, není přesná identifikace toho místa, mají to rozděleno na určité polygony a vždycky to ukazuje číslo za ten polygon. Zároveň vedle přehledu o tom, že se tam stal určitý typ kriminality, je možné si taky na to kolečko potom kliknout a zjistit bližší informace právě o tom, jaký trestný čin to byl, kdy se policie o něm dozvěděla, jak byl řešen, v jaké fázi řešení je v aktuální době.
Tenhle systém to sice neumí, ale existují i další systémy používané buď lokálně ve Velké Británii nebo ve Spojených státech, kde tyhle mapy jsou i interaktivní, takže umožňují i zásahy veřejnosti, že k tomu konkrétnímu činu mohou dopsat své vlastní poznatky, mohou dát informaci o tom, že sami vědí o nějakém trestném činu přestupku, který v té mapě není zaevidován a o kterém třeba chtějí sdělit něco více. Samozřejmě to funguje na anonymním přístupu. Ze Spojených států ukázky, tohle je právě to Los Angeles a využití systému Predpol, o kterém už jsem tady hovořil. Další nástroje jsou třeba komplexnější a využívají dashboardy, kde v rámci toho jednoho výstupu, třeba tady konkrétně pro management, na jedné obrazovce je možné sdělit více informací, ať už lokalizaci konkrétních trestných činů, heatmapy nebo hotspoty, jaké metody se použijí, doplnit to příslušnými grafy, tabulkami a podobně. Další ukázka je s využitím analytického nástroje SPSS, kde byla rozděleno území městu Lancasteru na předem definované čtverce a pro každý ten čtverec je potom vyhodnocována rizikovost té lokality na základě dat z předchozího období, z týdne, měsíce a podle toho, jak tomu přistupují a na základě toho jsou plánována opatření i pro to další období. Teď i nějaké ukázky, ať to nemáme jenom Velkou Británii a Spojené státy, na které kritici často říkají, ale to je úplně něco jiného než našeho prostředí, jiné podmínky, jiný typ kriminality, tak teď máme i ukázky z okolních zemí, kde už vlastně můžeme říct, že právní prostředí, ty páchané kriminality, možnosti, nástroje těch policií jsou velmi podobné tomu, co platí pro Českou republiku. Ukázka z pilotního projektu z Německa, konkrétně z Mnichova, Bavorsko, využití systému Precops, opět to funguje. Tady je to zase pro ty bezprostřední predikce, konkrétně trestné činy vloupáním. Ty byly analyzovány v následující ukázce ve Švýcarsku. Teď, abych úplně přesně nevím, u jednoho toho modelu to byly vloupání do bytů a rodinných domů, u druhého modelu to bylo spíš jakoby do obchodních subjektů, do komerčních subjektů. Zase to funguje na analýze toho konkrétního území a rizikovosti jednotlivých vymezených oblastí. Používají se ty modely té opakované viktimizace, risk terrain modeling a další. A jsou na základě toho opět plánované hlídky a realizována preventivní opatření. Na dalším slajdu si potom ukážeme, že efektivita těch opatření je zde minimálně stejná v tom Německu, Švýcarsku, Rakousku, jako v těch Spojených státech nebo Velké Británii. Ještě je důležité upozornit na to, že tyhle systémy predikční můžou fungovat jenom pro některé trestné činy, protože, jak už jsem zmínil, fungují na principech vyvozování vzorců z nějakého opakovaného chování, z nějakého modelu. Tam, kde ty principy opakování neexistují a trestné činy jsou realizovány víceméně náhodně, tak tam nikde ani ty analytické prediktivní modely nemohou fungovat. Takže takové typické trestné činy, pro které se uplatňují, jsou právě krádeže vloupáním, krádeže aut, krádeže věcí z aut, ale jsou třeba využívány zejména v těch Spojených státech třeba pro drogovou kriminalitu nebo i násilné trestné činy, tam, kde se odehrávají ve větší míře a kde jsou určité ty vzorce toho opakování. V tom Švýcarsku ve městě Curych jsou to obdobné využití toho nástroje Precops. V Rakousku vyvíjejí v rámci pilotního vědeckého nebo výzkumného projektu svůj vlastní systém, nicméně svou vlastní prací docházejí k obdobným výsledkům a využití obdobných modelů, na jakých jsou postaveny i ty předchozí nástroje. Jsou pilotovány ve Vídni, v Salzburku, v Grazu
a opět se jim v průběhu toho pilotního projektu, který je stále ještě realizován, tak se jim dostávají konkrétní výsledky využití té práce. Drobná ukázka Itálie, Řím, zase opět spíš takový zkušební pilot v rámci celkové implementace nástroje od firmy Oracle pro práci s daty o kriminalitě na území celé Itálie, opět rozdělení města na konkrétní území čtverce a vyhodnocování rizikovosti pro tyto lokality. Z Polska, z města Varšavy, ukázka mapy kriminality pro veřejnost. A tady už se dostáváme i k ukázkám z České republiky. To je už poměrně známá mapa Českých Budějovic, která byla vytvořena policií České republiky už v roce 2013 po těch projevech, které byly na sídlišti Máj a nepokojích v sociálně vyloučené lokalitě. Ukázky z města Kolína, se kterými jsme měli možnost se tady seznámit už velmi podrobně. To je z města Uherského Hradiště, kde v rámci projektu e-analýza města Uherské Hradiště a jejich městské policie jsou tyto mapy přístupné i veřejnosti, zobrazují výskyt přestupků a vybraných trestných činů na území města Uherského Hradiště. Je možné zase vizualizovat buď pomocí konkrétních bodů nebo pomocí takovýchhle teplotních map. Zároveň vedle toho, že takhle seznamuje město Uherské Hradiště své občany s kriminalitou a přestupky na svém území, tak ty nástroje pak mají i další interní funkce analytické, které dál využívá městská policie, překrývání třeba různých mapových vrstev a zjišťování efektivity práce městské policie a nasazování preventivních nástrojů. Poslední ukázka je z města Pardubice, kde v rámci městské policie taky používají GIS nástroje. Tady jde o koncentraci bezdomovců v městě Pardubice. Konkrétní výsledky. Zde je potřeba na úvod říct, že ty výsledky se často liší podle toho, jestli v daném městě, v dané lokalitě už policie dřív nějaké analýzy realizovala, jestli analýza byla běžnou součástí policejní práce, nebo víceméně do té doby bylo nasazování hlídek náhodné a tyto nástroje pro analýzu a predikce jsou jakoby první snahou nějakým způsobem analyticky přistupovat ke kriminalitě. Zejména to platí pro ty výsledky ve Spojených státech amerických, kdy v těch městech, jako je Los Angeles, Lancaster, a ty výsledky jsou tam v řádech opravdu desítek procent, 35, 40 procent a podobně, tak jsou to přístupy, kde předtím ta analytická činnost nebyla příliš realizovaná. Zatímco ve Velké Británii třeba ten Kent, kde sice využívají systém Predpol, ale s jeho nasazením se jim podařilo snížit kriminalitu podle druhu o 4-7%, tak tam už s analýzou pracovali velmi jako detailně a na velmi dobré úrovni předtím. A to nasazení těch analytických nástrojů pak hodnotí nejenom z pohledu snížení kriminality, ale vůbec zvýšení efektivity práce těch analytiků, jejich rychlosti a podobně. Ten přístup v Manchesteru, který byl hodně doprovázen i těmi preventivními opatřeními a je pak komplexnější, tak vedl ke snížení vloupání o 38%. V Cambridge v rámci toho pilotního projektu téměř o 30% se snížil počet obětí a podobně. Ve Švýcarsku v Curychu tam ten systém nebo ten nástroj Precops vedl ke snížení počtu vloupání o 7% v roce 13, o 15% v roce 14. V Německu v tom Mnichově ty výsledky byly ještě lepší, tam snížení vloupání o 29% a v lokalitách, které trápí ta kriminalita nejvíc, dokonce o 42%. V Rakousku ty dosavadní výsledky z pilotu svědčí o tom, že se tam daří už během toho třeba ročního působení pilotu snižovat kriminalitu o 20%. Zase výsledky z Kolína a té práce s nástroji GIS, analýzou, ale i dalšími preventivními přístupy jsme měli možnost také už sledovat. Jsou to prostě opravdu řády vysokých desítek procent.
jaké celkové přínosy používání těchto nástrojů a přístupů má. Samozřejmě nejsledovanější je to snižování kriminality. Ale to není jediný přínos a kolikrát těmi policejními sbory je hodnocen tak, že i kdyby ke snižování nedošlo, tak jsou důležité další přínosy těchto nástrojů a stejně by je dál používali. Se snižování kriminality souvisí i růst objasněnosti, ale důležité je dále odbourávání, snižování administrativy a více času pro pohyb hlídek v ulicích, což je doprovázeno i využíváním těch různých mobilních zařízení, mobilů, tabletů, kterými disponují ty hlídky a jsou schopny reagovat prakticky v terénu na místě, dokonce tam zaznamenávat i trestnou činnost, sledovat konkrétní situaci například s propojením s kamerovými systémy, pomocí map dostávat úkoly a tak dále, takže prakticky se nemusí ani vracet na služebnu, aby tam poslední 2-3 hodiny své směny zaznamenávali svůj nápad, ale můžou všechno řešit na ulici a být tam přítomní. To vše práci těch policejních nebo bezpečnostních složek činí cílenější, tím pádem i efektivnější a levnější, jak už z pohledu těch dopadů zajišťování bezpečnosti veřejného pořádku, tak i konkrétní prevence. To všechno zároveň vede i k důsledkům, že policie potom disponuje vyšší důvěrou ze strany občanů. Vlastně přístup veřejnosti nebo policejních složek veřejnosti je velmi důležitou součástí tady těch přístupů, pomocí kterých policie více informuje veřejnost o své práci, o reálném stavu kriminality a na druhou stranu tím si získávají důvěru a také více informací o té konkrétní kriminalitě a stavu v lokalitě, což ji umožňuje zase být přesnější, úspěšnější a více řešit, uspokojovat ty potřeby občanů. A často právě v případech, kdy musí ty policejní složky snižovat počty policistů i rozpočty. Jak nám tedy studie hodnotí ty závěry, nebo to, co bylo zjištěno. Celkově lze přínos na základě zjištěných zkušeností těch analyticko-prediktivních nástrojů hodnotit pozitivně. Je opravdu prokázáno, že tyto nové metody a zapojení analytických nástrojů a analytiků dokáží významně zefektivňovat policejní práci a přispět také ke zlepšení bezpečnostní situace v území. Zároveň je potřeba si ale uvědomit a dbát na to, že tyto nástroje nám nikdy nenahradí práci policistů, ať už v terénu a sbírání zkušeností od nich, tak práci analytiků. Jsou to vhodné nástroje pro doplnění jejich činnosti, pro zefektivnění, zrychlení, ale nikoliv pro to, aby jejich práci nahradili. Zmiňovaná tu už byla důležitost, důraz na spolupráci s veřejností. Studie potom jednoznačně tedy doporučuje využití těchto nástrojů a postupů v oblasti mapování, analýz a predikce i v České republice a zároveň popisuje nějaké základní principy pro ty přístupy, pokud bychom se rozhodli tyto nástroje realizovat nebo implementovat v České republice, tak v jednotlivých oblastech, na co je potřeba si dát pozor a jak k tomu přistupovat, ať už v oblasti motivace hodnocení policistů, organizace policejní práce, analytických činností, preventivních činností, jak spolupracovat s kterými subjekty a jak s nimi spolupracovat, zejména jsou to obce, obecní policie, ale i třeba v rámci pilotů nebo nastavování těch analytických metod s akademickou sférou a podobně. Zároveň důležitost informování veřejnosti a obsahuje také některá metodická, technologická doporučení a také doporučení pro případnou realizaci pilotního projektu. Tím už se dostávám k samotnému závěru, v jakém rámci aktivit a plánů jsou tyhle naše činnosti zasazeny. Vedle tedy informací získaných v projektu Mapy kriminality a vlastně už i během jeho realizace pilotovaných, protože pan plukovník Fejfar nebo třeba i pan ředitel Kučera
ze policie Středočeského kraje byli součástí našeho týmu Mapy budoucnosti, byli účastní i některých těch zahraničních cest a vlastně už přímo poznatky, které zjistili ať už ve Spojených státech nebo ve Velké Británii, zkoušeli nějakým způsobem ověřovat, pilotovat na území svého kraje, svého územního obvodu. Vedle toho našeho projektu a už těch drobných pilotů je zde taky projekt Geoinformatika, který byl představený předchozí přednášce, byť ta přednáška se zaměřovala především na využití pro to krizové řízení, tak důležitá součást toho projektu se týká i prevence kriminality, analýz kriminality, kde se zabývá analýzou současného stavu, kvalitou dostupných dát, a vlastně zlepšováním těch dat, jak z pohledu vnitřních zdrojů, tak i dostupnosti a možnosti využití vnějších zdrojů dat, možnosti fúzí těchto dat a jak s nimi dál pracovat, jak je analyzovat. Na základě informací, které zjistíme z těchto dvou projektů, bychom rádi ve spolupráci s policií, respektive hlavně na základě její poptávky a potřeb, vytvořili a realizovali pilotní projekt, pilotní ověření nějakého analyticko-predikčního modelu v podmínkách policie ČR bezpečnostních složek, čímž myslím i případně ve spolupráci s obecními policiemi. Klidně je možné vyzkoušet více modelů, které jsme v zahraničí poznali, a ověřit si, který z nich je nejefektivnější, který z nich je třeba z pohledu cena, výkon nejvhodnější implementovat. Pokud se některý z těch modelů osvědčí, tak by mohlo následovat pořízení nebo vytvoření takového softwaru pro potřeby celé policie České republiky a pro školení příslušných pracovníků. Ještě bych chtěl úplně na závěr doplnit, že jak byly zmiňovány ty tři metody predikce, bezprostřední, blízké a ty vzdálenější, ty poznatky z Velké Británie ukazují, že každý z těch přístupů má potenciál snížit kriminalitu až o 25%, s tím, že samozřejmě se nedá zjednodušeně říct, že když uplatním všechny tři, tak snížím kriminalitu o 85%. Nicméně samozřejmě jejich kombinací se to procento z těch 25% dál zvyšuje. Poznatky ze Spojených států zase říkají, že vhodnou implementací a provázáním právě všech těch přístupů je možné kriminalitu snižovat o 50%, takže opravdu tam ten potenciál, který už dnes je i prověřený praxí, tak je. A určitě stojí za to vyzkoušet tyhle věci v České republice, odpilotovat si je a potom na základě toho k tomu vzít nějaký přístup. Než skončím, tak bych vám chtěl ještě jednou zdůraznit webovou adresu www.prevencekriminality.cz, kde kromě informací o činnosti Ministerstva vnitra v oblasti prevence kriminality právě naleznete i sekci věnovanou tomu projektu Mapy budoucnosti. Jsou tam veškeré výstupy, jak už jsem říkal, videa, prezentace z těch jednotlivých workshopů a další zajímavé informace. Takže cokoliv se chcete o projektu dozvědět, je dostupné už dnes na tom webu prevencekriminality.cz. Děkuju vám za pozornost.